Pojďme se nyní podívat na další možnosti v jQuery. Opět si vybereme nějaký náš box. Já si třeba zvolím red box, to má opět tento červený čtverec. A ty příkazy jsou velice jednoduché. Je to hide, skrýt a show, ukázat. To znamená, pokud napíšete hide, tak to znamená skrý červený box. A je skrytý. Opakem hide je show. Show se nám, musíme vložit, vidíme, že show se nám v tuhletu chvíli žádným způsobem neprojeví, protože výchozí stav toho červeného boxu je, že je viditelný a my ho chceme znovu zviditelnit. Takže tam ten efekt nebude, ale asi chápete, jak to funguje. Můžu prostě dát něco hide a potom to můžu dát klidně show. A teď jde o to, že to můžeme časovat. Takže zase pojďme na hide. Přidáme hide, vidíte, co se stane? Dojde ke skrytí po dobu 2 vteřin. Všimněte si, jakým způsobem se to skrývá. Ona se vlastně animuje výška i šířka. Tak se to zmenšuje. Zase já sám ctrl shift d. Tady si dáme show. A vidíte, nejdřív dochází ke skrytí, to je teď. Teď dochází postupně zase k objevení. Takže můžeme hide a show tímto způsobem používat. A nyní zase má tu svoji takzvanou toggle verzi, to znamená tu přepínací verzi. To znamená toto, co vidíme zde, já velice snadno můžu zapsat úplně stejně jako toggle. Toggle je tedy opět obyčejný přepínač. To znamená toto dělá úplně to samé jako toto. Pojďme se na to podívat. Takže dochází ke skrytí, teď dochází k objevení, teď dochází ke skrytí, teď dochází k objevení. Toggle opět jen obyčejně přepíná. To znamená, máte nějaký výchozí stav. V tuto chvíli, já toto smažu, jsme tam toho neměli moc. V tuto chvíli je tenhle ten box ve výchozím stavu viditelný. Takže to je výchozí stav. To první toggle, to znamená tohle, jak jsme říkali, je to přepínač, takže z viditelného to udělá skrytý a ze skrytého zase viditelný. Pokud by výchozí stav byl skrytý, což my nemáme, ale kdyby byl, tak ten první toggle, to znamená tenhle ten, udělá, že ho přepne na viditelný a ten druhý ho zase přepne na skrytý. Jinak řečeno, je to opravdu jenom obyčejný přepínač, takže to dělá show a hide, akorát záleží na tom, co máte ten výchozí stav. Když je viditelný, tak toggle to skryje, když je naopak skrytý, tak toggle to přepne a zviditelný ho dá tomu show. Takže tímhle způsobem funguje show, hide a toggle.